Euro se, dámy a pánové, blíží, my jsme tady dneska s dalším videem, už jsme stihli udělat video, že toto video neskončí, dokud nevyhrajou s Českou republikou, strávil jsem tam u toho pár hodin, mega vás to bavilo, že děkuji moc. Dneska tady máme Portugalsko a hlavně jde o Cristiana Ronalda, ten příběh zakončí, protože to jeho nejspíš poslední Euro. Na mistrovství světa 2026 ho možná uvidíme, ale na dalším Euro za 4 roky se to nedokážu představit, že by tam znova hrál, určitě ne v nějakou hlavní sestavu a že by byl jako jeden z těch nejdůležitějších. Teďka má dobrou sezonu, dal hromadu gólů, to znamená, že by ještě furt mohl být dobrý. Chápu, že hromada lidí ho odepisuje, ale já si to chci na ten channel zachytit, protože bude to dobrá vzpomínka, že se na to budu chtít třeba pojet za 2-3 roky s tím, že se tady s Ronaldem vyhrál Euro. To znamená, že by the way, zase to pojedu do té doby, dokud to nevyhraju. Já se pokusím to dát na první pokus, protože Portugalsko má 5 hvězdiček, hoši, jde 85 útok, 84 záloha, 83 obrana. Naposledy to teda vyhráli 2016, kde se Ronaldo samozřejmě ve finále zranil a dělal tam jak kdyby potom kouče, což je taky zajímavá story. Já to dneska chci vyhrát na jeden pokus, doufám, že mi to nebude stát hoši času jako s Českem, když samozřejmě souboj s Českem je čeká, ale jako buďme upřímní, Česko má mnohem menší kvality. Vemte si něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití, Joši, tohle to bude nabuchaný video, to první vás suprově a skvěle bavilo, já jsem rád, jsou tam na tom skvělé statistiky, Joši, děkuju moc, já jsem za to ten moc mega těšil a jedeme content dál, Joši, je tady toho hromada, co dělat, ale už Joši kecám docela dlouho, máme Portugalsko, jdeme pokračovat, máme tady tu krásnou, Joši, znělku, krásný úvod, už se těším, až to uvidíme v telce, každý den třikrát, let's go. Klasicky, Joši, to hrajeme na nejtěžší obtížnosti se zapnutou tvrdou konkurencí, obtížnost podle hráče taky zapnutá, ale bez slidrů. Slidry tady na to úplně nedávám, to většinou mám na kariéry, kdy vím, že to je na několik sezon, tady je to na pár zápasů, takže je to bez slidrů a jdeme nejtěžší obtížnost a zaplít tyhle ty dvě věci, což samo o sobě je hard. Určitě, Joši, napište do komentů, jestli si myslíte, že Portugalsko má šanci uspět a jestli Ronaldo bude dobrý, anebo bude vošt a bude fakt už úplně k ničemu a dopadne to pro něj nejhůř. Dej mi do komentů vědět, jestli Portugalsko má šanci nebo nemá. Náš tým, Joši, není vůbec bad. Já bych sem takhle chtěl nahoru hodit víc ty moje hráče, protože mi přijde strašná škoda, aby byli tak dole daný, takže dáme takhle. Něco jak to hraje Manchester City Premier League. Myslím, že na ty křídla bychom to i mohli dát. Leo je úplně skvělej. Myslím, že já budu chtít na pravý křídlo takhle Jotu. Myslím, že Bruno Fernandes, Bernardo Silva, který má by the way novej scan obliče, víš, že tady má novou fotku, má tady fotku přímo na dresu prostě Portugalska, přímo dali na Euro, což je skvělý. Tohle by se klidně mohlo dít několikrát do roku v normální FIFA. Máme tady furt Pepe, o kterému je hoši sice 41, ale ty staty jsou furt v pohodě, ale bude se střídat 100% si násilím, což je talent jako prase. Takhle mistr Mendes půjde na střídačku a budeme se jí střídat. Cancelo začíná, Dalot začíná, tady Palíňa, Neves, jako by dávalo smysl, ale bude začínat na střídačce a Cristiano Ronaldo, kapitán v útoku, bude úplně vždycky, protože o něm to je. Samozřejmě velká šance, že tam dostaneme úplně i jiný hráče, ale ze startu, kámo, tady mám Vitinho a Vitinho je mega dobrý, ale Felix, no, hoši, bude se to muset prostřídat, možná spíš Otávio nedostane šanci a Felix dostane šanci, no kámo, je to těžký, ten squad, já si myslím, že Portugalsko má lepší tým a větší šanci na vítězství, než měli v tom roce 2016, tam to samozřejmě prošli takovýma hubenýma výsledkama, teďka ten tým, fakt jako někteří ty hráči jsou jako na svým prime, Bernardo Silva zažívá skvělý sezóny, Bruno Fernandes, no, United to tak už šeliaký. Leo skvělej, Jota skvělej, Cancelo se v té Barceloně trošičku našel, Dalot byl v podě, Diaz a Pepe, kamo Pepe nestárnoucí a Diaz je úplně skvělej, Costa v brance, budoucí talent, my jdeme pomalej jistě do zápasu s Českou republikou, což vlastně my jsme byli předtím na té druhé straně a teďka jdeme proti Česku a měli bychom být obrovský favorit, hoši. Asi to nebude takovým způsobem, že tady uvidíte úplně všechno, bude to tak jako přeskákané, aby tam byly ty highlighty, pokud jíš něco dobrýho, tak dobrou chuť, pokud ne, tak určitě doporučuji, jak říkám, si zajít kam možná zmrzku, protože já nevím, jak ty tam teďka u sebe máš počasí, ale já když teďka natáčím, tak už je krásný, kámo, krásný pařáček venku a začíná to být fakt jako ostrý a blíží se léto. Občas furt prší, ale léto na dosah. Ok, že zapínáme to, máme 18. června 2024 a my to tady startujeme proti České republice. Dejte odběr, dejte like, jdeme si to užít. Doufáme, že to dáme na první pokus. Tal ten zápas bychom 100% měli vyhrát. A i když je to Ronaldovi, neznamená to, že budeme nahrávat jenom jemu, ale bylo by fajn, kdyby měl jako nějaký góly, určitě. To je jako jasný. Jestli to by bude nějaká penalta, tak 100% Ronaldo bude na místě činu, to je jasný. Ale máme tam uši ostatní hráče. Není to jenom o Ronaldovi. Ten tým je kvalitní, ale Ronaldo furt kapitán, takže ta nedílná součást jeho tam je. Jaký má pas Ronaldo? Zkusí za obranu a tam je Krejčí. Ale počkej, Krejčí dělá chybu a tady je Diogo Jota. Jota, centr, tam je Rafa Leao. No, nebo to úplně nejlepší. No a Staněk v brance. Hoši, Staněk v brance jsme se přesvědčili, že je... Počkej, počkej.
Hoši, dělej hromadu chyb. Dělej hromadu chyb, ti frajeři. Jo a Cancelo, Ronaldo se hlásí, center, dostane to, hlavička. Hej, ten Staněk v bránce je fakt jako, on je jeden z nejlepších tajných golmanů toho Eura. Nevím, jak to samozřejmě bude doopravdy, nevím, jestli vůbec bude chytat jako jednička našeho týmu, ale tady, v tomhletom game modu je úplně dokonalej. Ronaldo už se hlásí v balon, Ronaldo to dostane do nohy. Ronaldo má power shot, já si zkusím na power shot, schválně odsaď! 1-0. Hoši, tak tohle byl gol turnaje zatím. Kokos, že první gol, který jsme tady dali, byla taková lerouda, to si se mi děláš na mé srandu. Power shotem z vápna, levačka. No tak na tohle ani Staněk neměl. No tak ale tohle je nádhera. Tohle je nádhera. Lepším gólem jsme tohleto video odstartovat 100% nemohli, tak to mám mega radost, Hoši, mega radost. Wow! Ne! Kosta v brance. Pepe, nestárnoucí Pepe. OK, tak teďka i Česko zahrozilo. Jo, jde vidět, že ta nejtěžší obtížnost nás nebude šetřit potom s těma silnějšíma týmama. Ronaldo, zapni to. OK, pojď. Bruno Fernandes, tohle může být 2-0. Bruno, já vím, že jsi kvalitní. Staněk v brance. Už podle mě Česko by se vůbec na Euro nemělo bát. Máme fakt kvalitního golmana. Tak, hledáme CR7 na hlavičku. Je to možný ten Staněk. Ten Staněk normálně dá nejvíc zákroků za jeden zápas jako v historii Eura. Znova Ronaldo na hlavičku, znova. Pojď, doklepni to tam. Je tohle možný, ok, musíme zkusit jiný styl. Musíme zkusit jiný styl. Pošleme takhle, Bruno, tak, ještě stukni. Rafa Leao. Je to možný, ej hoši, já jsem doslova dal tak 6-7 střel za poločas. 6-7 střel za poločas na toho Staňka. Pojď, CR7 2-0 proti České republice, tohle i Staněk nemohl zareagovat. Wow, hoši. Bait. OK. Dělá spink, hoši. Spinka, bohužel. Nebude to spink. Ale ta hlavička byla... OK, hoši. Byla nádhera. Nádhera. Tak, Bernardo Silva bude dávat do křídla. Tady je Jota. Ronaldo, pas jako blázen, zakončení tam je Staněk, kamo, Ronaldo tam ale je v tom vápně. Hattrick, že by to urval teďka momentálně z tyhle ty šance, že by to urval. Já to budu muset dát nějakým takovým stylem. To tam prostě dát větší ránu a možná to bude hattrick z přímáku, hoši, nebude to. Trefil jsem zeď, ale to byla těžká pozice, ale chtěl by dát gol z přímáku upřímně. Tady Barák, už je ve vápně Jurečka. Tohle je Hložek a tohle je Kosta. Máme čistý konto, 2 góly Ronalda a začínáme tenhle ten turnaj skvěle. Po 8 letech bychom to chtěli vyhrát, hoši. Samozřejmě po 8 letech je to každý 4 roky, takže to jako zní šíleně, ale vlastně zatím jenom Italové minulý rok vyhráli, od té doby žádný euro nebylo. Ale tohle je skvělý a tady máme Ronalda. A Gruzie dokázala vyhrát proti Turecku 1-0. To znamená, že jsme v situaci, kdy my jsme na tom fakt teďka mega dobře, protože náš favorit, který by nás jako mohl ohrozit, Česko, prohrálo s náma a další je Turecko a tady prohrálo s Gruzí. No takhle, možná jsme na tom špatně vlastně, protože možná Gruzie teďka porazí všechny, ale já doufám, že naši. Máme tady teďka Turecko, což vlastně, já z pozice Portugalska nevím, jak na tom budeme. Jdeme na stadionu Dortmundu, máme krásně červený dresy a do zápasu vlastně půjdeme v úplně stejný sestavě, nejdu o tom, než to fungovalo. Ronaldo zatím 2 góly, patří k nejlepším střelcům turnaje. Samozřejmě bychom to teďka chtěli hnedka posunout na další level. A Turecko bychom měli 100% porazit. Ale co já vím, možná vlastně podle jako nějakých mých zatím informací, co jsem tady jako pochytil z toho game modu, tak Turecko není úplně nejslabší. Jakože je to takový nepříjemný tým, proti kterému moc podle mě nechceš hrát, takže bychom měli prostě rychle smejknout, sfuknout jako svíčku a jít na další zápas. OK, borci se dostali teďka během 2 přihrávek jako takhle do útoku. Wow! Kosta! Kosta v brance je neuvěřitelný. Chytá tutovku Turecka a drží kurňa zápas furt na 0-0. OK, druhá strana, jdeme na druhou stranu, to je dobré, Dalot, Ronaldo už by si měl nabíjat do vápna, už ho tam vidíme. Center na druhou stranu, to je Bruno Fernandes. A Ronaldo už si tam naskakoval, ale to nebylo nejlepší. Bernardo Silva, zkus dálky, nepovede se. Přidávka ještě jedna, Jota balon pod sebe, Bernardo Silva. Tak golman mrt v brance teďka taky zakouzlil. Pěkná přidávka, Jota, Ronaldo už si ukazuje, teď už to možná bude pozdě, ale to Ronaldo znova s powershotem, je to 1-0. Druhej powershot v turnaji a já jsem dal omylem s Ronaldem takovou levoslavu, ale to vůbec nevadí, že to vůbec nevadí. Tohle bylo nádherný, ten powershot prostě zafunguje, dívej se, to je roura jako kráva. Razantní střela po Česku, 130 km v hodině, golman bez šance a Ronaldo dává třetí gol našeho týmu. Zatím nikdo nedal gol jak Ronaldo, to je trošičku nepříjemný, ale jde se asi pro nejlepšího střelce. To v roce 2020, co bylo na poslední Euro, tak byl s Patrikem Šíkem na první pozici s 5 gólama a teďka ve 2 zápasech už má Ronaldo 3. Pojďme, zaber.
Hlavička, tam je Kosta, v brance připravený. Česko vede proti Gruzii 2-1, že překvapení, ale jako by to překvapení, protože Gruzie porazila Turecko. Jenže Česko proti nám nehrálo vůbec zle a teďka vede proti Gruzii. Mezitím co Belgie s Rumunskem 3-3. Kamo, dějou se tady fakt šílený zápasy, fakt šílený výsledky. Ronaldo? Ronaldo, zkusme powershot z takovýhle dálky! 4 góly v turnaji, Ronaldo urval 100% gól turnaje. Dá někdo lepší, to si ze mě normálně dělá až srandu. Ten powershot, očekávané góly 0, ze 31 metrů, ani ta hra nepočítala, že by tohle mohl být gól. Tohle mi připomíná úplně z jeho raného kámo působení v Manchester United, takový ty starý highlighty, kdy on tam urval ten gól, vůbec nevím proti komu to bylo, ale prostě do toho řízl a urval to z takové dálky a Ronaldo, hoši, teď ho můžete vidět, jak slaví. Neuvěřitelný zvíře, hoši. Bude to center a Bernardo Silva chtěl střílet. Počkej, já jsem fauloval, jsem střílel. Hele, Gonzalo Ramos půjde do zápasu, ale na levou stranu. Napravo půjde Dagan Felix. A Vitinha místo Bruna, tak jak se dokážu představit, Ronaldo tenkrát zůstává. Minule jsme mu zebrali tu možnost na hat-trick. Ne, ok, my máme fakt přímáček. Takže tady Ronaldo, a já jsem říkal, že chci gol z přímáku a teďka to tady máme. On může završit hat-trick přímákem Ronaldo proti Turecku. Trefil jsem to dobře nebo ne? Já jsem dal břevno. To je obrovská škoda. Zpátky, Ronaldo hlavičkou. Nad branku. Tak to skončilo na brankový konstrukci. Tohle to je strašná škoda. Tohle to mohlo být krásný hat-trick zakončený, kámo. Ajajajajaj. Vitinha na Ronalda. Ronaldo. Pravačkou. 3-0 hat-trick, hoši. What? Hej. On vůbec nikdo nezvládá to Ronalda. Ten borec je trošičku cheat v tomto módu, hoši. Je to hat-trick Ronalda. Tohle to je bláznovina ten hráč. Přišel jsem do úplného konce, zápas samozřejmě vítězství pro nás, Česko taky vyhrává, my jsme na 6 bodech, teďka nás bude zápas čekat s tou Gruzí, Turecko je bez bodu a je to dost zajímavý, všechny naše góly dal Cristiano Ronaldo a já nechápu, co se tady sakra děje. 5 gólů má taky Phil Krug z Německa, Kane je na 4 a Bellingham je taky na 4. Padá to, že jsme fakt jako lídři všeho a máme teďka zápas k dobru. Je to ta Gruzie, my to je risknem a pošleme hoši na zápas z Gruzí, který se hraje na stadionu Schalke, simulačku, rychlá simulace a dopadne to 4-2 pro nás. Dostali jsme první dva góly, byl to Kvaraschelia a byl to Meikautadze, no to je jedno, u nás to byl gól Rafaleo, Bernardo Silva, Rafaleo znova a Diogo Jota. Ronaldo tentokrát bez gólu, hoši. Hodnocení po zápase Ronalda 7,3, byli tam teda lepší hráči, ale to nevadí, konečně se zapojil někdo jiný a dali jsme 4 góly, jdeme neporažení z naší skupiny, 9 bodů, Gruzie jede z druhého, Česko je na 3. místě a Turecko tím pádem porazilo, ježíš, máte strašně. Na škoda, hoši. Oni mají 3-3, Ukrajina z Belgii 1-1, Slovensko porazilo Rumunsko. Jde se platit na ostatní skupiny. Máme tady hoši teďka vylosování pavouka, pokud se nepletu, je to tady. My jsme dostali Albánii. No tak to nechci zakřiknout, ale podle mě je to mega dobrý soupeř, který jsme mohli dostat. Jsme i v takovém zajímavém jako pavouku, kde Česko porazilo Chorvatsko, takže tak, jak jsme to měli my ve videu, a Německo porazilo Srbsko a teďka se potkávají ve čtvrtfinále. A my jsme proti Albánii, to když porazíme, budeme hrát proti Nizozemcu nebo Ukrajině a tam dokážeme porazit kohokoliv. A pak budeme hrát znova buď Česko nebo Německo. Na druhé straně už Španělsko porazilo Švýcarsko 4-1 a Anglie Rakousko 4-1 a teďka si spolu zahrajou čtvrtfinále a potom je tam Slovensko slovinský zápas, což pro zahraniční Fred bude určitě špatný, protože jsem si všiml, že v zahraničí jsou trochu hloupí a nerozeznají Slovensko a Slovinsko. No a potom je tam zápas Francie s Gruzií. To jsem zvědavý, jestli se stane nějaký překvápka. Já bych favorizoval Slovensko a Francii, ale nikdy nevíš. Statistiky hráčů, Phil Krug na 7 gólech ze 4 zápasů. Soupeří tady s Ronaldem, který kamu on vynechal střelecký jakoby jeden zápas. Dobrý, Phil Krug už má o zápas navíc, ale Ronald by teďka musel 2 góly, aby ho doběhl. A Phil Krug má fakt skvělou sezónu. Po finále Ligy mistrů jede další Bombay. Potom je tam Morata, taky nestárnoucí. Co se asistů týče, je tam Bernardo Silva ze 2. Nejlepší čistý konta je Dubravka a Costa. Žlutý karty Kimmich ustihl 2 a červený zatím Virc a Zinchenko, OK. No a my jdeme na zápas s Albánií, kterou ten zápas bychom měli teda 100% ovládnout. Ještě se podíváme na ty skupiny zpětně, aby jsme věděli, co jak ta Albánie jakože hrála. Oni jsou ve skupině B. Byl to nejlepší tým, který šel ze 3. fleku. To znamená, že oni jakoby nebyli na to úplně nejlíp. A my teďka je potkáváme, ale zase Itálie v té skupině byla poslední. Jak se tohle to stalo, kámo? Jako to je asi Itálie asi největší jako překvapení i s Polskem, který skončilo
Takhle hloupě. Rumunsko na posledním místě, to bys asi jako čekal. No a tady, kámo, bylo to zajímavý. Upřímně bylo to dost zajímavý. Já si na Albánii věřím a věřím, že, jako, že je porazím úplně jednoduše. Jak vrta do sestavy, kámo? No prostě, Dias má taky novou fotku, až teď jsem si to všiml. Jako, je důvod to měnit, když to funguje? Já si myslím, že ne, oši. Porazili jsme i na simulaci 4-2, jinak jsme zápasy vyhráli tím, že Ronaldo dává góly a vede nás teďka do 8. finále proti Albánii, kde máme červený dres, oni bílý, to vždycky doporučuji si, hoši, zkontrolovat, protože stane, že máš třeba červený a červený dres a když jsi slepej jako já, tak to prostě nerozeznáš. Hoši, jdeme na to, doufám, že se dostaneme dál. Jsme tady, hoši, jsme tady. Oni mají na stoperovi Jim Cityho, což je stoper Atalanty, který já znám z té série, kterou hrajeme. Takže uvidíme, jak nás bude chtít nebo jak ti zastavit ten frajer. Tak, musíme dávat pozor do obrany. Oni jsou docela nařáchnutí a je tady Costa, který zase chytá. OK, rozjeli to trošičku líp jak my. To bylo faule kráva, ale. To bylo jako na žlutý. Vole, to bylo na žlutou klidně. Tak opatrně tady, tohle je dobrý balón, musí se pozor na to, bude to zakončeno. Tady to Costa nezvládl, ale nezvládl jsem to hlavně já, že my prohráváme 0-1 s Albánií. Oj. Oni normálně jsou schopni s náma hrát vyrovnaný fotbal, Pepe, oj, tady to nevyšlo, golman Costa. Co bude nahrávat, bude střílet, je to 2-0 pro Albánii, dámy a pánové, tady máme první problémy v celém turnaji. Okamžitě jdu do módu, hoši, kdy to jdu poslat do útoku, tady není na co čekat, Palíně jako defenzivní odchází, jdeme poslat 3 útoční frajery, 100%. Připomíná mi to mistrovství světa situaci s Marokem, kdy, bylo to Maroko, kdy úplně nečekaně jsme se dostali do potíží. No, zatím nikoho měnit asi nebudeme, my prostě potřebujeme to poslat mnohem víc útočně a doufat, že to vrátíme, jako máme teďka ofenzivní tým, upřímně měli bychom dát gól, pokud nedáme gól, tak je něco sakra špatně. Bernardo Silva, balon dobrý, Bruno Fernandes, Rafaleo, je to hodně vytáhnutý, je to gól, kurňa, proč jsem to neudělal hnedka na startu zápasu, no protože mám otevřeno v obraně, já chci srovnat na 2-2 a hned jak srovnám, já to zase dám trošičku zpátky, protože samozřejmě někdo musí aj bránit, ale Rafaleo, a je to úplně vlastně první hráč, kterým dávám gol někdo jiný jak Ronaldo, Rafaleo, oši pojďme, máme mnohem lepší hráče, okej, okay. Pošlu něho, jo, Ronaldo to musíš, Roncek, Rafaleo zatím, kámo, úřaduje, to on poslal tu přihrávku teďka, že to prodloužil, je to další gol s Ronaldem, no a Phil Kruk už se tam, kámo, na tom křesle třese, okej, Phil Kruk si tam samozřejmě někde, kámo, vévodí gólu, a my se tady strachujeme, aby jsme z toho turnaje nevypadli, Leo nemůže jít dolů, oši, nemůže, ten tady zatím řídí tu hru, kámo, ale já jsem to fakt musel poslat do útoku, ten mazec, mám to dát dolů, nebo to mám nechat hrát, oši, hrej to, posuň to, pojďme, jeden útok, dáme, ne, Žoto, dávej to, Ronaldo, tyčka, no a je to v prdeli, Ronaldo se netrefil, pojď balon dolů, Vitinha! No tak, ale tohle nás může sakra mrzet. Já to mám furt do ofenzivy jako kráva a Ronaldo na tyčku. Borec se nikdy nemýlí, Pepe, břevno! No tak, ale hoši, tohle jsou čisté emoce tady ode mě. Já tohle potřebuji dát gól, hoši, tohle je moje šance, já to cítím. Já to můžu rozhodnout. Ronaldo, dělej hlavička! On to dal, on je tam. Teď je to úplně jedno o tom, jestli je GOAT Ronaldo nebo Messi, teďka tohle tom zápase je pro mě GOAT on, 100%, ty seš zvíře, tamhle slaví nové týpek z Albánie, nebo Borka z Albánie slavila, to je fake fan, ale Ronaldo tou hlavičkou, dívej se, no kámo, ale tohle, hele, ještě že on vyskočí takhle, a golman, tam chyběly milimetry. Máme postup z 0-2 na 3-2, Ronaldo dával 2 góly. Dorovnal Phil Kruga na hoře střelecké listiny. Ty kokos normálně, hoši, to jsou čistý emoce, by the way. To já to jako fakt prožívám, protože samozřejmě, já když tady vypadnu, budu se začít od začátku a chápeme, ten čas tady je crazy u toho. Hele, jako jsem je přestřílal v té druhé půlce, potom co jsem to zvedl nahoru, jsem byl jako o dost lepší. Kamo, nevím, ty slabý týmy, já jsem prostě měl automaticky asi do nich vlítnout, jako měl jsem do nich vlítnout, já jsem si vůbec neměl nechat kamo tady dát jako vyle 2 góly, ale oni byli fakt dobří. A hrajeme proti Nizozemsku, hoši. Je to Nizozemsko.
Polsko a Česko s tím Německem, Anglie, Španělsko, Slovinsko, Gruzie. Ojej, Slovensko. Slovensko prohrálo se Slovinskem 0-2 a Gruzie porazila Francii 3-2 a my budeme hrát buď proti Česku nebo Německu. Hoši, tak to mi teďka držte palce. Zkusíme jednu změnu, že Palíňa bude dolů a bude hrát Neves netka ze startu. To bych udělal a místo Pepeho necháme teďka hrát rovnou Inácia. Kamo ne, Pepe je zkušený, to si nemůžu dovolit, to by byl disrespekt. Možná místo Kancela spíš nechám hrát Guerreira. Tak tam to udělám, trošičku toho hoši vlítneme. Stadion Hamburgu, hrajeme proti Nizozemsku, což je tým, kterému já vždycky fandím, když tam třeba není Česko na mistrovství světa, nebo tak fandím Nizozemsku. Teďka je potřebuju porazit, sundat Xavi Simonce a hoši, hlavně tam je Malen, rychle k blázen. Držte mi palce, tohle je čtvrtfinále, který já chci vyhrát. To uvidíme. Uvidíme, jak na tom Nizozemci Joši, jak to bude. Jak to bude fungovat celý ten zápas. Weghorst, Gakpo, Xavi. Borce do útoku, Insta. Ten tým je, no, kamo, kop. Memphis Depay. Jo! Ok, zatím diktou tempo, voní Kosta v bránce. Kamo, ne, ale Pepe Xavi mu ukázal, jako jak se to hraje, ale... Kamo, Kosta. Ok, Nizozemsko do mě vlítlo totálně turbo stylem. Já se na to musím kamo pořádně zasoustředit. Kurně, mám pocit, že oni normálně jsou lepší jak já. To je dobrý balón, tady Gakpo, balón pod sebe. Tohle bude zakončení delikta, který jde vedle. Pošleme po křídle, oši, to je Jota. Jota, Ronaldo ukazuje, že by to chtěl do nohy. Ronaldo to posune, zakončení! No a už první střela na branku a hnedka to bylo nebezpečný. Centr, hledáme Ronalda 100%, nepadne to tam tentokrát. Se nájde dělat. Pěkný balón, to je Jota znova. Jota, přidávka pod sebe. To je Bruno Fernandes. Hledáme to, to je gól. Z hovna, z ničeho nic, budeme 1-0. To ani nevím, jak se to stalo. Já jsem chtěl dát Ronalda a on našel Rafalea, to jsem ani já nechtěl. To hra, hoši, toto AIčko přihrávání, tak to je crazy. Já jsem tam hledal toho Ronalda víc jakoby dole. Koukejte na to. Tam je to Ronalda, vidíte ho? Teď jsem udělal ten prostor a říkám, hledám Ronalda. No a tam je Leo do prázdné branky a tohle to je chyba. No tohle je kámo Golmanova. Ale pane Golman, tohle, ty musíš nechat ustřelit ruku. Ty tam nemůžeš nechat projít takovýhle balon, ty vole. Hoši, 1-0, Rafa Leo je s Ronaldem naše největší hvězda. Ne, já to neberu podle ratingu a podle toho, jak se jim daří jako IRL, podle toho, ale jak hrajou tady, je Leo nejlepší asistence a teďka dává už aj góly. Skvělý, hoši, skvělý. Česko vede proti Německu 2-1. My se můžeme potkat znova s Českem, který proti nám hrálo jako dobře, ale my jsme porazili s čistým kontem a my se s ním můžeme potkat v semičku. Ok, druhý poločas, hoši, není důvod dělat nějaký unáhlený závěry nebo něco takového, vedeme 1-0, ale potřebujeme to doklepnout, oni samozřejmě budou tlačit, ale počkej, tohle je šance pro nás, hoši, já budu centrovat, centruju, počkej, hlavička, kámo, tam se srazili jako oni, hoši, to jako na mě nahazejte. Tady je Bruno Fernandes, tady to stačí natáhnout takhle, Ronaldo si ukazuje, zkusíme ho poslat, Ronaldo, Virgil van Dijk, jako souboj, který vyhrál van Dijk, to asi by měl, to je minuta pryč, hotovo. Jeden jediný gól ve 46. minutě a my jsme oficiálně semifinále na první pokus. Euro 2024 pokračuje a jsem zvědavý, jestli to bylo Česko, anebo co to tam vlastně bude za tým. 2-7 na střely byl lepší. Tady dneska lepší tým prohrál a já s tím souhlasím, ale na to se nikdo ptát nebude, hoši. Já jsem v semifinále a máme tady pavoučka. Pavouček, Portugalsko, Nizozemsko a Česko porazilo Německo. My jsme proti Česku v semifinále Eura. My jsme byli ve stejné skupině. Jak je to vůbec možný? Česko bylo v naší skupině třetí, ale postoupilo teda jako třetí tým a teďka je v semifinále proti nám. Mezi tím, co Gruzie byla druhá a Gruzie, dámy a pánové, vyřadila, prosím vás. Gruzie vyřadila Francii 3-2, ale potom prohrála se Slovinskem 2-0 a druhý semifinále je Slovinsko-Anglie. Já si myslím, že překvapení je jak Česko, jak Slovinsko. Vypadá to na finále Portugalsko-Anglie, ale na tohle turnaji nikdy nevíš. Jdeme pokračovat, že nezastavujeme ani náhodou. Tohle ten zápas bude ostrý, o tom se jako nemusíme bavit. Jdeme s naší starou dobrou sestavou, kterou jsme měli, stadion v Hamburgu, máme naše hoši krásný bílý dresy. Na tomhle tom turnaji jsme Čechy porazili 2-0, docela v pohodě. Ronaldo se zasloužil oba góly. Jdeme na to. Já doufám, že jsme schopni překonávat pravidelně toho Staňka, protože v prvním zápase se to jako povedlo, jo, ale musíme být k sobě upřímní, ten Staněk byl fakt jako dobrý a vypadá to, že Česko chce zase začít, abych tentokrát ale chtěl trošičku určovat tempo já, než tady Čvančara půjde, kamu ten Kosta mě teďka zachránil, mě se nepřepl hráč, jo, by the way, proto jsem oči nebránil, by se ptali, co se sakra stalo, mě se nepřepl hráč, to je balon pro mě, ne? Kamo, proč mě každý likviduje ze startu zápasu? Je tohle vůbec možný?
pojďme. OK, dobrý balon Rafa Leo a pojďme Oši, pojďme ukázat trošičku něco z naší sily taky prosím. Rafa Leo, já myslím, že to ukazuje tu rychlost víc než dost teďka. OK, Rafa Leo, na Ronalda, najde, ne, to není Ronaldo, to je Diogo Jota, který? 1-0, omlouvám se Češi, omlouvám se i vlastně sám sobě, ale já jsem už potřeboval ukázat tu sílu a Jota, to možná bude první gol v turnaji, ale tady Staněk asi nemohl úplně nic, on nevěděl, tak jestli to půjde doprava nebo to půjde doleva, jo, to prostě asi byl nechytatelný pro něho, bohužel. Jota dává na 1-0 v 11. minutě a hned je to příjemnější už je proti těm Nizozemcům. Další balo, to je znova Ronaldo a ten ty hlavičky bude vyhrávat, to je znova Jota, no počkej, to je znova Jota, ten jejich obránce udělal krok dopředu. Tady si jde Jota pro druhý gol v zápase, Oši. Diogo Jota, tady si jde pro druhý gol v zápase, tohle je 2-0 a Češi jsou na lopatkách, už ve 20. minutě. Samozřejmě nesmíme zapomenout na náš zápas Albánie, jsme taky prohrávali rychle 0-2 a nakonec jsme to otočili, ale tady nestíhá rychlostně obrana. My víme, jak oni to hrajou na 3 stopery, víme, že nikdo není rychlejší jak Jota, nikdo není rychlejší jak Leo. Maximálně koho stínou v osobním souboji rychlostně Ronaldo, tyhle ty křídla jinak nemají šanci chytat a to je naše strašně velká síla. A znova to ukazujeme, že na Česko umíme, ale pozor, no, pozor. Na tohleto. Ronaldo, dívej se, přidávka Bruno Fernandes, Oši, tam jsou strašný díry v obraně, Česka, tohle je 3-0, tohleto je easy semíčko, Oši, omlouvám se, Češi, já tady udělám riskantní tak a to, že simuluji do konce, doufám, že dobrý, 4-2, dali góly, gol dával ještě jeden Bruno a potom dával Čvančara a Jurečka, ale jinak v zápase jsme byli mnohem lepší, dohromady jsme na turnaj zasázeli Čechům 6 gólů, 2 jsme od nich dostali, no a jsme ve finále, Oši, a proti komu to bude, no, tak to nevím, bude to Slovinsko nebo to bude Anglie, ale který z nich to urval, to si nejsme nikdo jistí, bude to tam ten pavouček, bude to tam hnedka ukázaný, to se hralo určitě Slovinsko Anglie, my jdeme do finále a soupeře bohužel ještě nevíme, to je škoda. No a je to Anglie, což se samozřejmě dalo čekat, protože Slovinsko je 3-0. To byly jasný semíčka tohle. Takže Anglie, projdeme si, jak prošla Anglie Oši touhletou tím turnajem. Vyhrála svoji skupinu bez prohry 7 bodů jako Srbsko, potom se potkali s Rakouskem 4-1, potom se potkali se Španělskem, těžký soupeř 1-0, my taky těžký soupeř Nizozemsko 1-0, semifinále, lehčí soupeři, dominantní vítězství, no a teďka je to finále na olympijském stadionu v Berlíně, Oši. A tohle to bude ostrý proti Anglii. Samozřejmě, tam se hraje o zlatý balon, je tam Bellingham, je tam Harry Kane, který umí dávat góly. No a nebo je tady Ronaldo, který hraje svůj poslední zápas na Euro a teďka to s ním vyhrajeme. A já doufám, že jo, Oši. Já doufám, že jo, jdeme v naší nejsilnější sestavě jako celou dobu, držte mi palce. Je to ostrý, může to být na první pokus. Pak víte, že to je hard, Oši. S Nizozemskem s Albánií to bylo těžký, Česko bylo lehčí, Anglie, ta bude na úrovni Nizozemska, tohle bude sakra hard. Oši, jsme v situaci, kdy to po 8 letech Ronaldovi v posledním zápase na Euro můžeme vyhrát. A ještě by bylo dobrý, že vlastně 2020 oni prohráli ve finále s Itálií a kdyby jsme teďka porazili Anglii znova, tak ti by měli PTSD, kam už by na Euro ani doma nikdy nepřijeli. Počkej, to začínáme docela dobře, otevřeně, počkej, Ramsdale. O, škoda. Jako prošli tím turnajem docela dobře, upřímně, měli podobnou cestu jako my, to byla ruka, nic, ok, nebyla. Saka ten next level v tomhle. Ale nemůže se to odrážet jako tak, nemůže se to takhle, wow, a to je protiútok, ne, pojď, a my ho dáme, tutovka na jedné straně, tutovka na druhé straně, ale ani jedna tam nepadla, to si nebe dělají sradu, kámo, co to je za úvod tohohle finálového zápasu, ty vole, Pepe, to je Arnold, který bude nahrávat já už jsem myslel, že bude nahrávat dřív, teď až Harry Kane. To je přirávka na Medista, tohle je kosta. Ten golman nás teďka mentálně v tom finále drží vůbec ve hře. My jak už bychom byli normálně out, ti říkám. Bernard, ty nejseš tak rychlej, seš? Kamo vlastně seš docela? Pojď, to je do... To je ono, Jota. Jo. Je to úplně stejně jako proti Nizozemsku. Rafa Leo dává takový gol, víte, že se na ně moc neraduju, protože jsme rychlejší v obraně. Jako mají prostě v obraně kámo Harryho Maguirea takovýhle hráče. Harryho Maguirea ani nevzali na Euro, je prostě pomalej. A přesně když tam vezme, kdyby tam vzal Harryho, tak dopno, dívej, Harry prostě... Harry kámo dobíhá někde vzadu, ani nemůže chudák. Vedeme 1-0 ve finále. Přesně na konec první půlky, ty koko, 45 minut došli od titulu v Evropské krize. Na Euro. Bernardo Silva, oni mají otevřenou obranu. Ronaldo Powershot tam ve finále. To musí být, je tam. Omlouvám se. Už omlouvám se.
tohle je Ronaldo ve finále mistrovství Evropy z vápna. To tam zase poslal powershotem, nevím jestli to třetí nebo čtvrtý powershot v tomhle tom videu, ale to je pro ty golmany nechytatelný. Ostatní hráči, co mají powershot, vím, že Haaland má powershot, ten tak dobrý není. Lorente je dobrý s powershotem, ale Ronaldo je úplně nejlepší powershot, který v této hře jako je. On je úplný zvíře, úplný zvíře. Ok, patičky, Harry Kane, no to je ono. No to je ono, no to je ono, to je ono. Oh, Costa. Kamo jo, hele, ještě tam jdou bomby nakonec, ještě tam nakonec jdou bomby. Balón na Rubena, ten to bere. Bernardo Silva, to je úplně otevřený. Balón pro Ronalda. Ronaldo to může zakončit, dva goly ve finále. Poslední zápas na Euro, hoši. Poslední zápas na Euro. Otevřená obrana, jsme vítězové Eura, dáme panové, Suvi se Žotou. Každý k němu přijde, hoši, tady hotovo. Máme mistry Evropy, zvládli jsme to s Ronaldem. Potom, co jsme to dokázali s Českem, to dokážu s Ronaldem na jeden jediný pokus. S Českem to tě pokusu chtělo víc, zabralo to několik hodin. Kdo to video neviděl, hoši, určitě koukněte, tady už je hotovo. Tady už jenom převezmeme trofej. A mohl by to rozhodčí klidně písknout, mohl by to nechat jako s čistým kotem. Je to tak, hoši. Je to tam, my jsme to zvládli s Ronskem ve finále Anglie 3-0. Reálně nebýt toho jejich pochybení v první půlce, kdy jsme mohli dávat gól do prázdné branky, tam jsme to nezvládli. Ten powershot Ronalda byl nádherný a teďka ten konec, to už měli otevřenou obranu. To už se ten třetí gól ani nepočítá, to je co jak v hokeji do prázdné branky. To už mi nezajímá. A teď jsme to dokázali a máme to. Fuši, fu. Do komentu dávejte to živě, jak vás to baví. Jestli chcete další takovýhle týmy, takovýhle další challenge z Eura, já to procentně nějaký dělat budu. Napište mi třeba, co přesně byste měli. Co máte v hlavě, co máte na mysli, co byste tam chtěli udělat přesně za challenge. Já v hlavě jich pár mám, 100% udělám. A mega mi ten mod baví. Říkáme to něco novýho, je to zábavnější, kámo, jak nějaký ultimate team, který tady je úplně letos podle mě k ničemu. Tohle to je mega zábavnější. Pojďme, Ronaldo zvedne trofejoši, máme to hotový. Stejně jsem tady nějaký čas strávil, kámo, venku je teplo jako blázen, já jsem úplně spocenej, vole, jak kdybych fakt běhal na hřišti. Mazec, Ronaldo to dál, krásný konec, hoši, krásný konec repre kariéry. Už vlastně by nemusel ani nastoupit na to mistrovství světa, protože tohle by si ho všichni pamatovali s tímhletím koncem. Ronalda by si všichni pamatovali, hoši, s tímhletím koncem, kdy on by vyhrál Euro. Takže já kdybych vyhrál Euro, tak pejt Ronaldem už ani na mistrovství světa nenastupuju, protože by si mě všichni pamatovali v tomhletom dobrým. Vyhrát World Cup by pro něho samozřejmě potom v nějakých 41 bylo těžký, takhle by si všichni pamatovali fakt jako vítěze Eura, Portugalsko šampion. Myslím, že tohle je pro něho nejlepší. Nevím, jestli byl nejlepší střelec nebo ne, to se teďka dozvíme. Německo vypadlo s Českem, takže Phil Krug tu cestu zakončil mnohem dřív. A Ronaldo se s 9 gólama stal nejlepším střelcem, Phil Krug 8, Kane 6, Leo 5 gólů, Morata 4. Je zajímavý, že v tom minulém mistrovství Evropy bylo 5 a 5 gólů Šik s Ronaldem a teďka to dej 9 a 8. Ale s tím, že Phil Krug dal 8 gólů za 5 zápasů, Ronaldo 9 za 7. Ten Phil Krug byl taky zvíře. Asistence, máme tam hoši naše hráče, Bruno, Fernandes, Silva a Leo. Byl tam Jurečka z Česka a byl tam i Ronaldo na pátém místě. Čistý konta máme 4 my, žlutý karty, to je asi jedno a červená jenom Zinčenko a Virs, tak tolik červených karet nebylo. Budu se vás určitě těšit u dalšího videa, mějte se krásně, koukněte do popisku videa na sociální sítě, jako je Instagram, kam dávám fotbalové novinky, anebo Discord, kde budujeme naši společnou komunitu. Kupujte člena, pokud se vám líbí moje tvorba, chcete mě podpořit, ale odběr je nejlepší forma asi podpory zadarmo a samozřejmě lajčí. Uvidíme se příště, krásný den, pijte vodu a prr, čus. Člověku porywam swoich ludzi na melaż, bo tutaj jeden, drugi, trzeci co umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, z prawej żyga kolega. Tempo je kręci story, że już poznał rapera.